jsem klidně, že totiž nevíte, že tady paní Maslová stále není. A že to není vtip. Dobře, asi náře, že se dobře baví. Já pevně věřím, že Helenka ještě dorazí a že se nic nestalo. To fakt je hodně vtip a ona tady opravdu není, nebude mi telefon, takže nevím, co bude dál. Teda mám jako nějaký záležitý plán. Prosím vás, přišel jste někdo na paní Máslovou? No. Jeden, vám tři, dobře. Stane se velký problém, když nepřijde a bude jiný host. Odpustíte nám to? Dobře. Ty hosty mám dneska dva, záložní. Ten jeden byl domluvený, ten druhý ne, ale je tu a já jsem to fakt vděčná. Protože to je velmi vtipná, moudrá žena. Ale předtím si ještě zapijem, jako by se nic nedělo. Přiznám se úplně bez mučení, že se mi trošku hůř hraje takhle s tímhle vědomím. Ale všechno je škola, všechno nás učí přijímat věci, jak jsou. Za mnou na lavici leží telefon, kdyby svítil. Tak mi na to nějak upozorněte, třeba byla Helenka, že už jede, nebo že nepřijede. Nebo tak, ale ono mi to opravdu ve středu ještě potvrzovala, že všechno je v pořádku. Tak jenom právě věříme, že je všechno opravdu v pořádku i u ní.
cítím svou sílu, poznávám svůj vnitřní dar, se kterým přicházím a s pokorou ho přijímám. Otevírám brány, poznám, posílám dál ten dar a vše, co k tomu náleží, s pokorou přijímám. Věřím v sebe. Věřím v sebe. Stojím před vámi sama, vyslačená jsem nahá a roztřeseným hlasem vyprávím, kdo jsem. Co žiju, zpívám, co zpívám, žiju, taková jsem. Zima.
mi říká můj kalendář, že jsme máme být na kampani. Stihli jsme se to stihli. Já už to si začíná chápat stojí. Já, mě to taky začíná být dost jasný. Hele. Když jsme u těch darů, tak mám jednu známou kamarádku, přítelkyni, nebo to nazvat. A ona začíná v poslední době probouzet v sobě své dary. Přes všechno nepříjemný, co kdybych tě potkal, přes všechny bolesti, kterým asi prošla, a začíná psát básně. A když jsem se jí ptala nedávno, co by tě bavilo, co tě bavilo, když jsi byla malá, tak ona mi říká, já jsem milovala recitovat básně. Říkám, tak jo, tak já tě pozvu k nám na kampu a zarecituješ básně. Jako jaký? Říkám, no ty tvoje. No to ne. A já bych chtěla vyzdvihnout obrovskou odvahu, protože ta žena se rozhodla, že to dá. A že vystoupí před lidi po strašně dlouhé době, vlastně od základky, že jo? A zkusím si tady, jaký to je odrecitovat básně. Trošku z toho odfiltruje, že jsou její, bude si říkat, ty nejsou moje. Aby to pro ní bylo jednodušší. A já bych vás poprosila o velký potlesk pro Ditu Hasmanovou. Díváš a svou hlavou sem tam kýváš? Co po mně zase chceš? Mě už jen tak nechytneš. Vím, kdo jsi. Jsi můj strach. Myslím ale, že přišel tvůj krach. Jdi pryč, už se tě nebojím, všechny tvé nástrahy ustojím. Už nechci ti nikdy podlehnout a pod peřinu zase ulehnout. A kdyby se to někdy stalo přece, vzpomenu si na průzračnou vodu v řece, na ptáky, co nádherně pějí, na tóny krásné hudby, co v uších mi znějí. Tak říkám ti, ty otravný strachu, už nechci tě, ty nevděčný vrachu. Dech je jak vánek v západu letního slunce, co fouká tak něžně, tak lehce. Dech je jak barevná duha, dech je má životní vzpruha. Dech je jak průzračná kapka rosy, kterou cítíme, když chodíme bosy. Dech je úžasná energie, co život do mého těla vlije. S dechem se každý z nás rodí, s dechem po světě chodí. Dech je mé nádherné uklidnění, nad dech nic lepšího není. Dech je tu stále s námi, ať spíme či bdíme, ať jsme pánové či dámy. Kamarádky vzpřísily. Ještě hrajem. Mám ještě zahrajeme jednu píseň. Či to zkusíme natáhnout. Co to je boj, co ho vyvoláš? No. A teďko Pavel a Martin. Tak. A básniček. My vám zahrajeme novou píseň, kterou jsme si nacvičili. Já jsem říkala, že jste, vyvolám tě, jo, hned na začátku, jak to máš rychle za sebou. Si to pak můžeš užít ten večírek. Tak my si taky dneska zahrajeme píseň novou. Hned na začátku to máme za sebou. My jsme si ji nacvičili, ale vlastně jenom jednou.
A já bych poprosila toho tajného hosta, aby jako poslouchali tu píseň. Kdyby náhodou byl vyvolaný, aby věděl, na co má reagovat. Martina, ladí. Připravený. Je pravda, že ani my jsme nebyli připraveni, že ten večer proběhne tak, jak jsme nebyli připraveni. Ale naštěstí přišla moje kamarádka, která je velmi zajímavá bytost. Je to... Platí to furt?
Já ti pak vrátím peníze za lístek. Je to žena, s kterou jsme se seznámili díky její knize, ke které já jsem napsala píseň Moudří a moudří už vědí. Kdo ještě neví, napsala další knihu, ke které už jsem žádnou píseň nenapsala. A pak napsala další knihu a teď píše další knihu. A takže ne. Má velmi kontroverzní názory, které jsou často diskutované. A já jsem přesvědčená, že nám tady dneska nějaký třeba řekne. Ale... no, nebudu to protahovat. Prosím, potlesk pro Veroniku Hurdovou! Můžeš právě něco říkat už, ne? To bylo prýma. Veronika vlastně s náma tady ty všechny chvíli začínala. To byla první náš host. A tady můžeš mít židličku, nebo můžeš stát, jak chceš. A můžeš pozdravit. Dobrý večer. Proto jsem upozorňovala, jakože je potřeba poslouchat tu píseň, jo? Tu poslední, že bys na ní třeba navázala o tom, jako, jaký je to s tou sebeláskou, že jo? Já jsem možná nevěděla, jestli to budu já totiž. Jo, no. Jak budeš. Dobrý večer. No, jako pro mě je to opravdu překvapení, protože když jsme se s Petrem šli, tak já jsem mu nejdřív nalhala, že to je koncert kapely Vltava. Ale mi bylo divný, že to je na kampě, takže to prasklo. Tak jsem říkala, to je Maruška. Říkala, nebudu tam jediný chlap. Ne. Děkuji, Mejdi. A když jsme se přicházeli, tak právě on se ptá. A dneska vystupuješ, nebo... Já říkám, ne. Že to není domluvený, se pozná podle toho, že já většinou, když vystupuju, tak si vezmu podprsenku. A dneska... Dneska nemám. Já už od Marušky vím, že na její růžový kobereček šlapat nemám. Ne, že můžu, budu stát tady, posledně jsem stála takhle rozkročmo, tím nic z něj vyhnala. Jo, k tomu milování. No, mě totiž napadlo, tak já budu povídat nějaký věci, co se mi staly nedávno. Nedávno jsem odpovídala na nějaký rozhovor pro časopis o minimalismu. A první otázka tam byla, jestli když vidím nějakou krásnou ženu, která je jako od hlavy k patě oháklá, nebo prostě dobře jako udělaná. Jestli... jestli... Ta otázka byla nějak jako jinak, ale myslím, jestli, které to sluší. Já, tak jestli se ve mně vzedme touha si jít něco koupit, abych to na ní dotáhla. A mě vlastně tady ta první otázka zaujala. A kývala jsem na to, že teda na ten rozhovor budu odpovídat. A ono je to jako vtipné, jo? Protože já, jak jsem minimalista, tak toho oblečení mám relativně na ženu málo. Mám takhle jako dvě police prostě oblečení. Moc si toho nekupuju. Takže jako obecně nakupování pro mě není činnost, kterou... Já třeba jako bych nakupovala ráda, ale vlastně nemám tu potřebu, že když už ty věci mám, tak si prostě nebudu kupovat nový. A spíš to mám tak, že když vidím hezkou ženu, tak že jí to přeju. Ale myslím si, že tady to přání toho, že to můžete těm druhým si říkat, je, ty to sluší, to je krásná, tak vychází z toho, že máte rádi sebe. A tady to není jako věc, kterou by se člověk nějak, jak to říct, že se prostě podíváte na nějaký kurz o sebelásce, nebo si koupíte knihu o sebelásce, to si přečtete a najednou to máte, už tam vždycky, ale je to věc, na který se musí makat každý den, prostě každý den, a
když se zbudíte, že máte ten beďár, když si říkáte, tak to bych se asi měla mít méně ráda. No a tak je to zajímavé a právě se mi líbí to, že když člověk je sám naplněný, tak může pak dávat dál dalším lidem. Takže já to beru jako strašně důležitou věc. A obecně si myslím, že to zní sobecky, jako mý dcera, ale že pro mě je to ta nejlepší věc, kterou každý jeden z nás může udělat pro to, aby ten svět byl jako celek lepší. Jo? Že prostě zachraňovat někoho jiného, nebo mít rád někoho jiného, když já nemám ráda sebe, takže to celý vlastně pokazíme. A že když každý budeme mít rád primárně sám sebe, tak vlastně to pucle toho světa bude poskládaný a že to bude celý pěkný. Tak to stačí, že jo? Ještě ti běží 15 minut. Nebo 10. No to nemusíme. Mně to je jedno, ale já jsem totiž přišla na tu Helenu Máslovou, protože jsem cítila od nějaké doby. Já jsem asi víc, ne? Já jsem jí totiž chtěla rozporovat jednu myšlenku, kterou někde uvedla. A teď můžu se do toho pustit, ale nebo si to můžu nechat jako na další písničku. Ne, ale to, dej to rovnou. Třeba ještě přijde, pak už to neřeknu. No. Pojď do dětka. Helenka Máslová, jako bych ji slyšela, říkala někde. A je to vlastně o hudbě, takže se to hodí, je to k tématu. Říkala, že počátkem druhé světové války se stala taková věc, že se posunulo ladění komorního A na 440 Hz. Což je pravda. To je fakt. Že někoho žijde po schodech, tak já to musím říct rychle. No a ona říkala, že tím se posunula celkově frekvence celého světa, jakoby vejš. Že nám teď chybí ty hluboké mužské tóny a takový, jako, že prostě ten svět kmitá moc rychle. Já jsem totiž studovala hudební základku a jsem na to jako citlivá, když se s tou hudbou takhle zachází. A chtěla bych to uvést na pravou míru, jo, jak to bylo. V roce 1711. Já nevím, jestli vás to bude zajímat, ale máte něco společného s gynekologií? Ne, nemám. Jakože chybějí ty chlapy v dnešní společnosti, to mělo jako vyznít. No tak to má dost společného s gynekologií. Tak můžeme se podívat na dnešní tamhle osazenstvo, jako jak to je. Tak mi to necháš vypovídat. Takže v roce 1711 vynalezl britský hudebník John Shore ladičku, což je věc, kterou hudebníci znají, ale jako původně ta ladička má tvar takového účka a je to věc, do které když řinknete, tak ona zahraje nějaký určitý tón podle toho, jak je vyladěná a hraje ho velmi čistě, bez alikvotních tónů. Alikvoty to je něco, co vlastně dělá ladička. No, ale jako tu, co vynalezl ten John Shore, vypadá trošku jinak. Ale vlastně hudebníci si podle toho jakoby poslechově ladí ty své nástroje a on, protože byl trumpetista a ještě na loutnu hrát, tak to vyladil na to A. A to komorní A se ustálil na 423,5 Hz tenkrát. No ale pak, jako všechno, tím, že je to arbitrárně určená hodnota, tak to prošlo nějakýma změnama a postupně se řeklo, že to bude 435 Hz, byl nějaký návrh a v roce asi 1830 tak se to posunulo až na těch 440 a trvalo to 100 let, než se to jako oficiálně stalo tím komorním A. Takže to, že my teď jako ladíme vlastně ty nástroje na těch 440 Hz, je prostě nějakým ustanovením, které vzniklo v tom roce 1939 před válkou. Ale ono to neznamená, že tím se ta hudba jako vyladila na vyšší frekvenci. Jedna věc je, že naprostá většina, je tady někdo, kdo má absolutní hudební sluch? Hlásí se to? A ty nevíš, co to je totiž. Ale už to mám.
většina z nás, co umí jako plus minus autobus zpívat, třeba já nevím, většina z nás zaspívá třeba kvartu, to je jako horší. Nebo pozná, že některý tóny je výš nebo níž, tak má takový jako relativní hudební sluch, že prostě dokáže odvodit, jak jsou dva tóny vzdálený od sebe. Absolutní hudební sluch znamená, že když vám řeknu teď, zaspívejte komorní A, tak ho zaspíváte z fleku, bez jakéhokoliv jiného kontextu. Ale těch lidí je jako relativně málo, je to prostě nějaký procento populace. No ale ten rozdíl od těch 435 Hz do 440 Hz je tak malý, že běžné ucho to nerozpozná, jako je to prostě netrénovaný sluch, má obtíže to poznat, jo? Že třeba jen pro představu, když máte tón, nebo vzdálenost jako sekundu, dvou tónů vedle sebe v normální stupnici, jsou to třeba desítky, jako větší desítky herců, které jsou slyšitelné. No a to, že to komorní A se takhle jako posunulo a ustálilo se to o tu malou hodnotu, o ten malý kmitočet, tak neznamená, že celá vibrace té hudby se posunula jako takhle vysoko, ale jenom, že to komorní A se posunulo, ale jinak ty nástroje prostě mají celou tu škálu těch tónů, jako měli dřív. A to, že se třeba ta hudba hraje výš, tak je daný nějakým historickým kontextem, že to třeba někomu přijde hezčí, nebo že je to móda, jo? Jako i hudba vlastně podléhá módě nebo nějaký době odráží tu dobu. A o tom si můžeme říct třeba při tom dalším vstupu, jestli jsem vás úplně neuměla smrti to nejhudební božko. Já to totiž nemám komu říkat, protože... Můj muž se zajímá spíš jako o tu fyziku a vlastně ho nebaví hudba, protože on je jako hudebně hluchý, ale jako úplně. A tady v tom, tak on mě jenom poslouchá a říká hezky to, říkáš Veruko, ale vlastně ho to nezajímá. Tak já to budu říkat dneska vám. Tak teď Maruška odešla, tak já nevím, jestli mám i zpívat. Nebo... nějaký písničky umím teda, ale mě se celí. No jak to dneska bude. Honorář mi taky neslíbila. Už nám už ani ty kamarádky nejsme. Co teď? Tak já jako nevím, já vlastně nevím. Já pro ní asi půjdu. Hele, Dušanu. Neserte mě. Já to myslel nevíte, jak jsem mohl. Já jsem no, chtěl mluvit. No tak jako ještě mám takový vstup jako o tom, jak ta hudba odráží dobu, ale... No ale... A teď jdeš kam? No, ono je to nad jed, já když to jako rozpovím, to zase bude dlouhý, tak to zase nechci. Nevadí. Malo jsme se pustili do relativistické fyziky, ale já si to nechám na příští vstup. A vy jste měla Honzu Raka, ne? To už jsou dlouhý lidi. Já nevím, byl jste někdo tady na Honzovi Rakovi? Tak to je dobrý dva. No. To můžeš nahustit potom. Příští. Chceš si sednout tady, Veronku, děkuji, nebo jsi, aby Petr tam neseděl sám? Chceš, aby si sedl sem ke mně. Čo? Nebo tak pojď, pojď, pojď. Málo můžu v letišti, tak... Jo, budeš to, tady jsou dva, přesně, to bylo přesně let. Jestli tady chceš sedět, tak my budeme rádi, když tady budeš, Veronko, sedět. Mnosti, děkuji. Je to docela vtipný, protože Verča mi předevčíra nahrála hlasovku. Nějak ti na tebe poslední době myslím. Nevím proč. A je to. A ještě je to vtipný, protože mi jako několikrát odmítla rozhovor, jo. Já teď nikam nechodím dělat rozhovory. A teď to takhle dostala. Moc děkuju, že si to přijala. A že nenecháš tady nás, ani vlačné ženy ve štychu. A my si teďkon zahrajeme nějaké písně. A chceš nějakou kterou ti jako nekopnem téma, nebo je ti to jedno a budeš... Se Alex budeš ležit zpívat, ale... Ne, to ne, neboj. To bych nám neudělala. Já se toho nebojím.
jsem potila. Ještě takhle houkla dozadu.
Martinku, můžeš se připravit, prosím, s textem. Thank you.
jsem auto, vlaky, koně, abych ti mohl zpívat pod balkónem. Jsi moje Julie z veliký dálky, já bez tebe jak dopis bez obálky. Zajímat něco o těch alikvotních tónech.
gynekologii toho moc nevím. Vy pak něco milovit, ale nebude to dobrý. Takže ty alikvotní, ví někdo, co to je? Slyšel jste to někdy někdo? Slyšeli jste alikvotní zpěv? Ano, no tak vidíte. Tak já vám to teď propojím. Jo? Tak možná začnu, já začnu vysvětlením, co to je. Jo? To jsem četla v jedné knížce, kterou mi teda dal Petr Kvánec. Děkuji. Jmenuje se to Hudba v číslech čísla v hudbě. A tam ten autor jmenuje se Eli Maul. Můžeme se jmenovat nějak jinak. Tak tam psal, a mě to úplně jako fascinovalo, jo? Já doufám, že vás to bude fascinovat taky, že lidské ucho je strašně specifický orgán v tom, že na rozdíl od oka, no, jinak. Proč si myslíte, že vnímáte barvy? Je to proto, že naše oko dokáže skládat si barvy dohromady. Jo? Že když vy vidíte prostě nějaký mix těch kmitočtů, tak vám modrá se žlutou, prostě těch základních šest barv, na který se rozkládá bílý světlo, to znáte, že jste měli na fyzice, že bílou baterku prostě posvítíte na optický hranol a on se vám rozloží na ty barvy duhy. A z těch základních barev se vlastně mixují všechny ty barvy, kterými vidíme okolo sebe. A když takhle smícháte, třeba díky tomu vidíte zelenou, která je mixté, modré a žluté, ale vlastně všechny ostatní barvy fungují na stejném principu. A je to proto, že to naše oko dokáže udělat tu synergii a díky tomu my vidíme ten svět tak pestrobarevný, jak vidíme. Ale netoliko naše ucho. Ucho funguje jinak, tam máte takového toho šnečka, toho hlemíždě v uchu. A v něm jsou různě dlouhý vlásky, prostě jak jedete tím šnekem, tak jsou různě dlouhý vlásky, které reagují na různé frekvence toho zvuku. A mozek, vlastně to, když vy slyšíte nějaký zvuk, tak různý ty vlásky se prostě podle toho, která ta frekvence na něj působí, se rozechvívají. A mozek to vyhodnotí tak, že vám to nechá rozložený. A vy díky tomu můžete slyšet třeba, když zahraje někdo akord, můžeme to spolupracovat, zahraje jeden tón, libovolný tón. Slyšíme jeden tón a teď zahraje nějaký libovolný akord a teď ho zahrajeme jednou. Pokud nejste jako Petr, tak většina z vás slyšela rozdíl. Já taky trochu. Možná ne. Ale on si myslí, že neslyšel, ale slyš, jako ten rozdíl je slyšitelný. A je to proto, že naše ucho tady z těch tří různých frekvencí neudělá jeden pazvuk, tak jako to skládá to oko, ale slyšíte tři různé tóny a díky tomu si můžeme užívat hudbu třeba. Jo, jinak bychom slyšeli, kdyby ucho dělalo to stejné co oko, tak bychom slyšeli jenom takový jako různý hluk, který by byl složeninou všech těch věcí, kterými slyšíme. A i když si myslíte, že třeba neslyšíte akord, jo, někdo řekne, ale já to nepoznám prostě, že to je, že někdo hraje akord, že ty z toho jsou dva, nebo čtyři, nebo deset, tak se pletete a je to kvůli tomu, že určitě každý z vás pozná kytaru od flétny třeba. Jo? Třeba nepoznáte, že to je zrovna tato kytara a tento konkrétní druh. Tak už já nevím, co to je, toho lešení prostě. Martin má. Tak poznáte rozdíl. A je to právě proto, že i když oni zahrají oba stejný tón, oba by zahráli prostě třeba C, a kdyby tady Martin byl, jako bych ho slyšela, zahrál by taky C, tak vy slyšíte, že ten tón je stejný, jo? Proto prostě, když se kapela ladí, tak se naladí. Ladím to, protože hrajou jako ty stejné tóny nebo tóny, které jsou spolu harmonické. Tak poznáte, že to je jiný nástroj. A je to proto, že kromě toho základního tónu, už někdo odchází, můžete klidně i veřejně odejít, nemusíte se stydět. Plazí prostě.
neměla v plánu, a vidíte, jak to a, tak je to proto, že ten základní tón, který slyšíte, ten hlavní, tak má ještě takzvané alikvóty. A to jsou tóny, které jako dlouho vlastně lidi neznali, protože s každou tou hlavní notou, kterou už prostě Pavel zahraje C a já zaspívám C, tak nad ní ještě jsou slyšet vyšší tóny, které nejsou tak jako oktáva, aby to bylo stejný, nebo ta oktáva tam může jako taky být, ale jsou to v různých intervalech a jsou slyšet jinak na hlas a každý ten nástroj je má jiné, vlastně každý i hlas. Je to třeba i to, proč každý zpěvák má jako jiný hlas a vy tam slyšíte ten jiný tembr vlastně toho hlasu, jako takový to kmitání a poznáte vlastně, kdy zpívá Goťák nebo já. No a tady ty alikvóty, a teď se dostávám k tomu, tak jako chytli jste tu základní ideu, jste inteligentní publikum. A když pak lidi teda objevili, že na pozadí každého tónu jsou vlastně slyšet tady ty alikvóty, tak se objevilo i něco, čemu se říká alikvótní zpěv. A to si najděte doma, najděte si video. Jmenuje se, je to německá zpěvačka Anna Maria Heffeler, a teď mě ještě tak opravte, jestli někdo znáte. Anna Maria Heffeler. Já vám to ještě tak pošlu, já nevím. Nebo nepošlu. Dáme pod video. Teď nebo si najděte alikvótní zpěv a ona vám tam vyskočí. A tady ta žena, kromě toho, že to umí jako krásně vysvětlit, tak ona umí pracovat s tím hlasem tak, že zpívá a dokáže během toho hlasu některé alikvóty potlačit a některé vytáhnout tak, že zpívá vlastně dvojhlasně. A to je nádhera. To je prostě, já jsem to objevila. Ten večer, co jsem to objevila, tak kromě toho, že jsem koukala asi do 2 do rána na její videa, kde ona prostě sama zpívá dvouhlasně, nevím, to oxymoron, tak jsem si pak teda zkoušela i jako sama zpívat. A ona se to, ona je to vtipný, ona se to jde naučit, vlastně, a pak už se to jenom trénuje, ale dělá se to přes takový jako hučení, já už jsem to dlouho nedělala, ale prostě dělá to takový jako a teď vám tam prostě ty alikvóty sami vyskakují a vy najednou slyšíte, jak zpíváte dvojhlasně a mě to přijde krásný, čímž navazuju jako na píseň Moje tělo, kde vy jako žijete prostě 40 let tady v nějakém těle a najednou objevíte, že můžete zpívat dvojhlasně. No, ale jako třeba ty alikvóty jsou silný, spousta lidí, třeba Jiří Lábus má silný ty alikvótní tóny, a když ho čtete, slyšíte, jak čte třeba nějakou audioknížku, tak si všimněte, že Jirka Lábus tam má právě silnou tu jednu alikvótu a je to to, co dělá ten jeho hlas zajímavý, že on mluví jakoby dvojhlasně vlastně. A je to něco jako přitažlivého na tom hlase, na co nějak reagujeme a tak. To bylo hudební okénko a můžeme něco dalšího. Se něco dozvíš, Pavle, dneska, viď, o té kytáře. Já pak můžu něco o kytáře říct. Jo, budu pozrát. Jo, ty tam mačkáš, jde ti to hezky, ale... Třeba nemáš tu teorii. Tak děkujem za okénko, super. Ekologických věcí dostali. No. Celkem jinak. Ale to tady jsme chvilku, jsme byli na ONL. Zase my jsme tak daleko z toho jednoho baráku. Jo. Dáme si písně meditační. Se trošku sklidíme. O tomhle bouřlivém. Ne. Ne, já myslím, že... Jo. Veronika říká, že to nemá doma komu říkat, tak jste to dneska vyhráli. Zkouším malý kvůl. Já dneska asi nebudu nic říkat. Takže můžeme rovnou hrát. Jsem. Thank you.
to je to láska. Na stůl, na černý
zařvi jak na skůl, ať se to slyší, ať to každý ví. Kočka ty na stůl, a černý myšlenky, ať se radši ví. Zařvi jak na skůl, ať se zvedá vrcha lítá bez ní. Jak to ří, zařvi jak na skůl, a nech si vzít svý, jestli jestli věříš. Tak. Na tu kytaru hrajete. Umíte noty? Ani jeden neumíte noty.
To je totiž jako hrozně zajímavá věc. Podle mě existují nějaký dva přístupy v hudbě. Evidentně ten, kdy neznáte noty, se ukazuje jako produktivnější. Ale já to totiž myslím vážně, protože při tom hraní se necháváte nést nějakou intuicí, jo? Já třeba hraju na klavír, po mizerině, prostě nějak, něco tam brnkám. Maruška si chvíli myslela, že bych nahrála doprovod k Agnes, ale pak přišla k nám domů, já jsem jí to zahrála, pak jsem řekla, že od S to teda nehraju rozhodně. A tím to skončilo se. A říká, nedělej tam ten svůj mlýnek. Něco jednoduchého zahraje, říkám, no to já jako neumím improvizovat, prostě dej mi noty, ty noty. No a vlastně ta kytara je zajímavá tím, je tady nějaký kytarista ještě, někdo, kdo jako... No ne, je to dobře, že bych to náhodou říkala blbě, tak aspoň nebudete referenca. Nikdo nehraje na kytaru. Tak jste si všimli, že jako kytara nebo obecně struné nástroje, tak mají strunu, která je někde upnutá a má nějakou tloušťku. A to je vlastně důležitá věc při tom vytváření tónu, protože ten tón vzniká, jste si všimli, kmitáním té struny, rozepíváním té struny. A záleží na tom právě na té délce toho, té struny, míře napnutí, to jak ji napnete, a na tloušťce. A to je to, co dělá tu správnou výšku. Jo? Vlastně pak na to existují ty ladičky, že jo? Teď už jsou elektronický, tu si tam cvaknete, zahrajete nějaký tón, ono vám to řekne, jestli jste níž nebo výš, podle toho dotáhnete ten kolíček. Ptej se, já budu dělat, co mi řekneš, jako předtím. Dobře. No a teď je, já teda si nepamatuju přesně, jak jsou tóny na kytaře. Jak Eva hodila granát do atomové elektrárny. Takže je to E, H, D, D, A, E. No a teďko, jak je to možný, že s šesti tónama Pavel je schopný zahrát vlastně naprosto vlastně všecko, že jo, cokoliv mu řeknete. A je to právě tím, že on tam tou levou rukou dře a zkracuje tu strunu. Takže on dělá to, že tam vlastně simuluje ten uchytný kolík a mačká struny. Přesně tak. A teď možná vás napadlo, proč je ta kytara takhle čárkovaná, jo? A proč to třeba housle nemají? Přemýšleli jste někdy nad tím, proč to housle nemají a kytara to má? Já si myslím, že je to kvůli tomu, že na kytaru hraje kdejaký vandrák u ohně. Vlastně ty čárečky tam jsou návodní proto, že vy, když máte tu jednu strunu, třeba Emil E, Emil hodil, tak vy... Emil hodil se... Eva. To je jedno, Maruško. E. Tak vy, když pojedete po té struně a budete mačkat ty jednotlivý pražce, tak budete slyšet takzvanou chromatickou stupnici, to znamená stupnici, která je přesně po půltónech. Takže budete slyšet E, zmáčkni první, F, Fis, G, Gis, A, Ice, H, C. Jo? A je zajímavý, že když... Asi nebudu trolovat. A je to jako intuitivní věc. A je zajímavý, že když tu strunu zmáčknete přesně v půlce, já myslím, že na kytaře to bude mít nějaký jako označení, nějakým ťuplíkem třeba, nebo něčím takovým, je, že zahrajete přesnou oktávu. Protože tím, že to kmitání té struny přerušíte v půlce, tak se vám ozve oktáva. Jo, oktáva, to víte, co je. To je prostě, že to zní stejně jenom vejš. Jo, je to třeba, když by zpíval sbor a byly by tam tři hlasy, tak Maruška má třeba hodně hluboký hlas a když chcete zpívat s ní, tak většinou musíte zpívat o oktávu výš. Takže vy jako zpíváte s ní, zní to stejně, ale vy jste vejš.
To znáte, ne? Když si třeba zpíváte s něčím z rádio, to tam zpívá někdo vysoko, tak vy si to hodíte, když je to oktávu nízko. A je to přesně, že tu jako strunu přerušíte v půlce. Teď nevím, jestli už to není moc dlouhý, jestli si to nenechám na další vstup, jako ty akordy třeba. Mě jenom zajímá, jak jsi došla k tomu, že tady jako dáváš přednášku o hraní na kytaru. Já úplně zvírám. Ale jako já si můžu jít zase sednout. Ne, mě to je jedno. Jak vlastně se hraje na kytaru, že? On píše knížky a hraje na piano, ale kontinuovat. Ale jako, že mě jenom jako zajímalo, jak jsi došla vlastně k tomu, že budeš mluvit tady o tom a ne třeba o knihách. Já nevím. Doma neposlouchaj. Ale já můžu klidně i o něčem jako... Ne, já to vůbec nerozporu, že? Ne, ale já můžu o něčem jiným. Já jsem takový jukebox, jako vlastně na to se já nevím, tak se si říká, že zrovna dneska umrpě, no. Ne, to je právě zajímavý, jakože to jsou lidi, kteří... Nečekala jsi to, vy? Ne, to jsem nečekala. Asi, že to tady bude opindát, myslím. No. Ale když třeba si k tomu skrze tu kytaru dostaneš. Jako napadaj nějaký, no a je to ještě teda jako, když teda zůstanu u té kytary a ten rozdíl s těma huslami, že oni tam nemají vlastně ty návodní kuplíky, prašky, můžeme to říkat prašce. Nemají tam ty prašce, to znamená, že oni tu strunu můžou, jako teda Pavel to taky může stisknout kdekoliv, akorát na tom prašci to víc bolí, než mezi nima třeba, jo. Ale je to proto, aby se trefil a aby právě hrál ty tóny, které jsou jako tady zvykem, jak je byla, o tóninách. O tóninách. Tak to třeba ten další stup. Ale vlastně Pavel, kdyby udělal to, že pojede po té struně, tak vy uslyšíte. A teď se slyšeli vlastně všechny ty, jako, i ty mezitóny, které třeba na klavíru nenajdete. Jo? Na klavír toto nezahrajete. Na klavír byste zahráli prostě... byste zahráli tu, i kdybyste to udělali jako tak slyšíte jenom ty tóny, který ten klavír má. Zatímco na kytaře slyšíte celou tu škálu toho, což je krásný. Ale na kytaru se to většinou nehraje, na huslích to můžete využít. Když vám ten prostě celou saxofon. Ten saxofon se vlastně liší... Tak by mě zajímalo, čím se nejvíc slyší od kytary. Vlastně ty vlastně dechové nástroje, tak to už jsme si řekli, ale kvůli tam Maruška byla čůra, tak ji to budu muset říct potom. Ale kromě elektronice, když je vlastně i tou technikou hraní, třeba klavír, pokud není teda elektronický, tak to je taky strunný nástroj, že tam vlastně těma, když jste někdy otevřeli výko od klavíru, tam jsou takový klapky, které drnkají do těch strun tím, že vy mačkáte ty klávesy. A u těch dechových nástrojů, tak je to vlastně, že ucpáváte ten proud vzduchu, čím vzniká ten zvuk. Vy tam vlastně děláte to, že jako ten sloupec toho vzduchu, nebo možná Martin to ví líp. No právě, no. Ty to taky jenom mačkáš, vy. Takhle. Martin taky neměl. Mám to informaci. Jsem si přesně myslel, kdy budu jako vyvolaný. Umíš na ty, přesně, co ti to tam dělají ty díry. Vlastně, nemáš alikvotu. No, a nemáš druhou. Zapomněl jsi doma, viď? No. Tak příště. Těch děr jsme se nějak zapomněli. No, já funguje to jinak, ty tam vlastně ne. Jako... Já si myslím, jako osobně, to má taková osobní teorie, jo, no to taky moc nemluví, že tam se tvoří nějaká jako frekvence a jak jí dáš tu díru možnost jako výstupu pryč, tak ona jako vystoupí a tím se ten tón utvoří. Mě teda právě jako přijde zajímavý, že
vy hrajete na, ten, na tu kytaru tak, že vám někdo řekne, takhle se zmáčkne Gčko, myslím, že jediný umím, to je takhle, takhle, takhle. Na ty kytaře, to jsem se učila někdy, proč mi bylo nás, tak byla jsem zamilovaná, tak jsem se učila ty tři akordy. Ale já vlastně hraju na ukulele, což je jako, jako taková maličká kytárka, která, jako taková kytara pro blbý prostě. Jsem si zrovna chtěla koupit. že tím jako obohatím jo, jo, jo. Park. No a já mám pocit, že já jsem jako jediný člověk na světě, který na to hraje skrz to, že si pojmenovává po každý ty noty. Já si vlastně moc jako nepamatuju, jak se to mačká, ale vím, jaký jsou, jako, jaký jsou struny na té kytaře a odpočítávám si, že vím, že třeba akord G je GHD a já si to jako odpočítám, aby mi to sedělo. Nezdemá, že ta písnička pak nějak dlouho? No já vlastně takhle hraju úplně stejně na klavír, že třeba na klavír hraju podle, jakože nemám noty, ale stačí mi třeba kytarové značky. A já tím, že vím, že třeba, já nevím, G lomeno Fis se hraje, má tony prostě Fis G HD, tak já to prostě zahraju na ten klavír, no, tak si to jako takhle si to skládám prostě. My jsme právě nedávno říkali, že bychom naladili ukulele do ADHD. Takže to mě zajímalo, jak to bylo hrálo. Možná to bude... Ne, no, ale to já ti řeknu, to nedělejte, protože jak to naladíte do ADHD, tak tím pádem si oberete o jednu možnost, jak tvořit ten zvuk, že jo? A najednou to bude třístrunej vlastně nástroj. No ale o to je to zajímavější, ne? Že to právě je to vybzikání těch lidí, jako, že tam se dvakrát zní jako... Něco tam zní dvakrát stejně, to je takový to... Tak to zkusím. Tak jo, tak to ke kytaře, já si vymyslím, co teda příště. A nebo jsem, jako můžeme udělat, že se na něco zeptá publiku, protože už je to, tady už odchází další, tak děkujeme. Chudinky, děti. Tak děti, tak co byste chtěli? Děti, četli jste knihu Agnes a zakázaná hora? No, to je rozečtenou. Děláš to. A roky. Aspoň konečně víš, co je to za paní, co to napsala. Teď už to chudáčik nikdy nečte. Tak si rozmyslete na rovně. Něco si rozmyslete, ale můžem třeba z té fyziky něco. Ty jsi se rozhodla, že půjdeš jako tímhle směrem? No já dneska na intelektuálku jedu. Jsme chytli zrovna teda. Takže mě to nikdo nedovolí, protože všichni po mě jako chtějí vždycky nějaký takový ty láska, prostě něco, sebehodnota. Teď ty to, už to nebaví. Ne, je to dobrý, ale já vlastně jsem přestala přednášet. Já už vlastně přednáším jenom jako s Maruškou. A už od té dneška už. No ne, a já jsem právě říkala, že jsem se jako stáhla z těch půdy a ten důvod byl, že jsem půdy říkala do kolečka, po mě všichni byli to stejný a mě to nebavilo se sama sebe poslouchat. A říkala jsem, že si jako zalezu do toho ticha a třeba tam z toho něco vzejde, něco jako novýho, zajímavého, co mě bude bavit vyprávět. A je to tady. Znovu jsem zemá Veronika, fyzika, kvantová, hudová. Máme zaspívat, jasně, radši. My zmáčkám ty tramský, jak jste říkala. To každý čundrák uvolí. Vandrák vlastně jsem řekla. Samé dáma to doplněla o na kapě. Každý vandrák na kapě. Dáme nějakou čundráckou. A o košě cest. Jo. Jsme normálně napojený. Dobrý. Hrajeme jednu píseň tady pro Veronku. To může přemýšlet. Slečna, ty neposlouchej, protože když budeš poslouchat tuhle píseň, budeš vědět, jak dopadne ta kniha. Tak, aby jsme ti nespoilerovali. Thank you.
sebe nemá, tak co mi schází. Bye.
a počkat si na znamení. Že nemá cenu životem se hnát, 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 tak roztrej tmavu a začni si užívat. Nemá cenu životem se hnát, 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 tak roztrhej tu mapu a začni si užívat. Pojďte s náma. A tak krok za krokem životem duše milá.
Vyprat. A jestli se vám nebude líbit ani jeden, tak nevím. Tak, napadlo mě, buď to dneska, doufám, že jste to nikdo nečetl, bych sama sebe nevykrádala, tak jsem psala takový příspěvek o tom, jak věda sama sebe může přivést na cestí používáním vlastních metod, to znamená racionality. Jako, je to zajímavější, než to zní, jo, tohle. Budu se zapracovat na názvech těch přednášek. Pak mě napadlo k autorství, jako ať už písní nebo knih, a o tom, odkud se berou a jak se to děje, že občas vzniknou dvě totožné věci najednou. A pak ještě něco jsem tady slibovala. Jo, buď to ještě můžeme teda zůstat u hudby, kdyby vás to ještě neumudilo k smrti. Buď to můžu říct něco o tóně, nebo třeba o tom, jak vznikaly akordy, nebo jak vznikaly tóny a proč hrajeme tóny, kterých dneska hrajeme. Tak to jsou tři možnosti. Vím, že vás zaujaly všechny. Určitých reakcí. A nebo se můžete jako na něco zeptat. No, mě zajímá ta dvojka. No vidíte, to je zrovna nejmíň zajímavý. Tak pak ještě, že já nevím, do kolika to tady máme dneska, ale můžeme pak dát. Když přijde Helenka. Tak jo, tak já řeknu o té tvorbě písní. No, občas se stane, a možná už jste na to narazili, že třeba možná i jako vy sami jste něco vytvořili a někdo vás označil za plagiátora, že vykrádáte něčí nápad. Ono se to děje poměrně často, stalo se to třeba i Rowlingový, která podle mě teda myslím, že tato fakt vykradla. Protože to nevím, jestli jste četli nějakou kauzu, že prostě nějaká paní kdysi vymyslela postavu, která se jmenovala, a teď já to určitě zkomolím, ale byl to třeba Harry Popper, nebo tak, nebo Larry, nevím, Popper třeba, jo. A ta postava byla jako malý čaroděj, který žil mezi lidmi a nevěděl, že je čaroděj, a prostě to schéma bylo úplně stejný. A pak se vynořila Rowlingová, která na tom zbohatla a má ty zlatý kliky ve své vile. Ale děje se to i... Pardon, co má zlatý sněm. Ale děje se to i jiným lidem a často se stane, že jste plagiátorem, aniž byste to věděli. Pokud jste třeba četli knihu Houbařka od Viktorie Hanišové, četli někdo? Já vidím první řadu a ještě blbě. Jedna, výborně. A ty, pokud jsi četla i něco od Anny Bolavé, třeba knihu Do tmy. Viď? A výborně, děkuji za potvrzení, protože jste někdo sečtělej. Já jsem četla třeba super knížky od Hurdovky. To já taky sečtěla. Skvělý vkus. Ne, to nevadí, samozřejmě není. Nemusíte číst, já si pak jako myslím, že to je důležitý, že prostě to poznání může chodit různýma cestama. No ale každopádně tyhle dvě knížky jsou strašně podobné, dokonce se tam vyskytuje i stejná postava Rudyho a ta postava se jmenuje jako stejně v těch obou knihách. A jediné, co se stalo, že Viktorie Hanišová to napsala asi 3 roky po Anně Bolavý. A jakmile tu knihu vydala, tak prostě jedna ta houpačka sbírá houby, myslím si, a v knize Do tmy sbírá bylinky, tak to je rozdíl, ale vlastně obě mají ty hlavní postavy, mají temnou minulost, žijou sami v lese, potýkali se prostě s náročným dětstvím, mají z toho trauma. A Viktorie Hanišová, když to dopsala, tak si začala číst ty recenze, kde jí všichni psali, že vykradla Annu Bolavou. A ona to vůbec nevěděla, ona to napsala jako bez znalosti té knihy, prostě to k ní přišlo, ten nápad.
A já teda, jestli můžu jako zmínit svoji maličkost, tak mi se vlastně stalo totéž, protože já když jsem dopsala tu první knížku o Agnes, má to dva díly, Agnes a zakázaná hora, která mě napadla někdy v roce 2019 a tam jako jsem byla tenkrát v Izraeli a tam se začaly formovat ty první myšlenky, jakože to mám spjatý s tím místem, takže i vím, kdy jako ta Agnes za mnou přišla. A já jsem ji napsala, vydala a v době, když už to bylo jako vlastně těsně před tím vydáním, tak můj kamarád, který pracuje u filmu, mi říkal, hele, jak jsi mi říkala o té Agnes, jak teď můžeš vydávat. A poslal mi trailer k filmu Encanto od Disneyho, jestli jste to viděli někdo, je to vlastně Disneyovka. A já jsem na to koukala, já jsem byla jako opařená, protože vlastně jako ve zkratce děj knížky o Agnes je, ty holčička neposlouchá, nevím, jak to dopadne, je, že holčička žije v kmeni, kde každý má svůj nějaký kouzelný dar, a ona jediná ho nemůže objevit a prostě má pocit, že je jediná jako pokažená bez toho daru. A tak se vydá na zakázanou horu, kde prostě prochází nějakýma zkouškama, aby se dostala až na vrchol a tam teda ten svůj dar objevila. No. A v tom filmu Encanto, tak prostě ten trailer je takový, že je rodina a ještě vtipný, jo. V tom Encantu se ta rodina jmenuje Madrigalové a Agnes se ten kmen jmenuje Magriové a jmenuje se tak proto, jako, to nevymyslíte, a ten kmen se jmenuje tak proto, že moje děti se jmenují Marian, Greta a Janek, tak podle toho je to jako poskládaný, z toho jsou ty Magriové, takže to úplně jako random vlastně název Magriové, Madrigalové. A ta holčička žije v rodině, kde, překvapení, všichni mají nějakou jako schopnost kouzelnou. A ta holčička, to byste nevěřili, nic. A proto, a teď je tam takový záběr, kde ona kouká na nějakou obrovskou horu, a ještě já tam mám postavu takový koaly, která jde, taková jako drzá koala, která jde s tou holčičkou, a tam na ní zakráká nějaký papoušek, který tam na ní pokřikuje něco jako prostě nehezkýho, takže ta holčička má svou toho papouška, tukana, nebo co to bylo. Jako úplně stejný, jo. Ale nepředpokládám, že jako někdo od Disneyho tady číhal prostě, co mi dá Hurdová. Počkáme si, co udělá, natočíme podle toho Disneyovku. A prostě se tam stalo. A já vlastně tady k tomu přistupuji s takovou pokorou, protože to říkal někde Jarek Mohavica, mně se to hrozně líbilo. Že on říkal, když píše a skládá ty svoje písně, tak že to najednou jako na něj přijde a on má nějaký pocit, že už ta píseň vlastně někde je a on si vezme ten papír a začne to tam psát a vlastně teď cítí, jako, že to není ono ještě třeba. Nebo že ta píseň má ještě jednu sloku, že to ještě není hotový. Jo? A teď on vlastně neskládá tu píseň jako, že by sloužil první řádku, si říkal, tak co bude dál, ale je to nějaký jako celkový pocit toho, že ta píseň, to dílo, vlastně už existuje někde ve světě ideí a vy jdete a naplňujete to. A já třeba teďkon, jak píšu ty romány pro dospělé, jsem napsala Božidaru, to šlo v listopadu na konci loňského roku, teď píšu Bohumila, já to mám kvůli svému muži, on jak je jako mi dělá účetního, tak on to má rád položkově, aby to bylo jako Agnes 1, A1, Agnes 1, B1, B2. Tak můžete příštím roce čekat něco otce. Tak teď píše toho Bohumila a je to úplně stejný, že na mě, ke mně jako přišla ta první myšlenka, vlastně to téma toho románu je, jak složité je žít jednoduše. Jo, a teď já už jsem jako cítila, že už to tam někde je, teď mi prostě přišel postel toho Bohumila a postupně se to skládalo. A vlastně se to děje tak, že já jako mám nějakou samozřejmě kostru, mám něco rozepsaného, ale že já píšu a teď úplně cítím ten okamžik, kdy já se jako trefím do toho, co už někde existuje. A to je jako strašně dobrý pocit, že najednou se vám píše lehce, vy cítíte, že to je ono, že to tam má být. A dokonce se mi často stane, že si tam na začátku třeba rozepíšu nějaký jako nápad, linku, nebo nějakou jako zdánlivou nepodstatnou věc, kterou nemám naplánovanou. A ukáže se třeba za 20 kapitol, že to bylo důležitý.
Jo, a to je něco, nad čím jako já nemám kontrolu. A vlastně se mi líbí ta představa, že jako pokud je to posluchačstvo, nebo prostě pokud jsou jako lidi, existují na světě nějaký lidi, kteří jsou na ty myšlenky už zralí, tak ty nápady začnou ťukat na hlavy, který mají jakoby tu schopnost tu myšlenku zhmotnit a vy se pak toho můžete ujmout. A právě se někdy stane, že to jako zhmotní dva lidi najednou. A neděje se to jenom ve výtvarném umění, ale děje se to právě třeba i ve vědě. Ale na to jste se neptali. Takže vlastně mě to jako vede k tomu, co to je to umělecký dílo, jestli nám to vůbec patří. A u mě je z toho takový jako krásný pocit, že třeba teď se mě občas ptají, jak by tu Agnes čtou třeba děti, dokonce někde už je to i povinnáči, nebo což mě docela děsí. Ale tak mi píšou ty paní učitelky, nebo prostě nějaký, já nevím, ředitelky divadel, už mám se asi tři, jestli by z toho nemohli udělat divadelní hru. Děti to mají jako projekty, nějaké psycholožky to používají, taneční vystoupení, už bylo celotáborové hry. A mě vždycky tak jako, jestli na to mám nějaký autorský práva, jestli by mi to nevadilo, nebo jestli mám něco zaplatit. A já říkám, že jako, já jsem strašně šťastná, a teď se dostaneme k tomu porodnictví. Že jsem jako mohla být tím porodním kanálem toho nápadu, a takže dál už mi nepatří, že už je prostě na světě a je tady jako k užitku všem. A vlastně stejně to mám i s dětma třeba, jo, že já mám strašně ráda, vlastně strašně moc, jako že bych za ně umřela, ale nemám pocit, že mi patří, že já jsem jenom jako někdo, skrz koho oni se mohli zrodit a teď už je to na nich, no, takže tak. A je tomu tleskáte, no? To je taková trivialita. Tak to je škoda pro vás. Ne, děkuji, jste moc děkuji. Tak tak. Tak už bude konec? Jak to máme? No, ještě ne, Veru. Je šéf, no, tak tak mi řekni, kdyby bylo někdo šouplej. Thank you.
někde biče? Jo. Na Google. Google říká, že na Moravě bude pršet. Tam zítra jedu, takže pro mě je to vlastně důležitý. Nejdete prosím vás dneska odsaď někdo do Ostravy? Až zítra, zítra. Zítra v kolik? Ráno. Já tam potřebuji jít na nás. Vlakem, tak to vám nepomůžu. Ale můžeme jít spolu. Když tady Beru mluvila o tom, já teda jenom v 6 ráno jedu z Roudice, že kolem 8 jedu s jako vlakem, jo? Kdybyste někdo chtěli se mnou do Ostravy. Jak tady mluvila Beru, naschledanou. O tom, že to chodí samo. Ta píseň, kterou teď zahraje, taky přišla sama. Nedávno mi vlastně si volala ohledně toho, Verča mi volala, že Mariánek se ptal. Mě to nezajímalo, ale Mariánek se ptal. Verču to nezajímalo, ale její syn se ptal, jak dlouho mi trvalo napsat píseň Pusto po vodě. A je to... Co na tomhle je vtipný? Mě by to taky zajímalo. Jo. Teď už tomu nevěřím. Prosím vás, tak 10 minut právě, jo, to bylo takhle jako zajímavé, že právě to taky bylo jenom stažený, že to jenom prošlo. A jenom poslední, ta sloka byla tak jako, taková pak jako potřeba jako počkat se na ní, než přijde, ale opravdu ty písně někde chodí lehce a sami. To je to tady kabaret. Ale dobrý je, že se bavíte, jako horší se takhle stačí, že se vybavím já, ale když vy se bavíte, kdyby to bylo naopak, že já se budu bavit a vy ne. Myslím, že mám prostě tlehle tak pohodě. Takže to tam hraješ. To spíš vítr z toho, že se nebavíš. Já se bavím. Teď se nebavím. Co mohli psát nějaký manželský etýdy, tak teda možná spíš ty. Co na tím zamyslím? Tak teď vážně. Tvoje problémy, starosti a strachy, životní nejistoty a pády dolů, co bolí tíhu všedních dní a křivdy celoživotní. Vodě dej, pusto po vodě, po vodě, po vodě, pusto po vodě, po vodě, po vodě, pusto po vodě, po vodě. Vodě to dej, pusto po vodě, po vodě, po vodě, pusto po vodě, po vodě, po vodě, pusto po vodě, po vodě, po vodě, vodě to dej.
totiž moudrá, má spoustu darů a zná příběhy. Tak i ty ten svůj stíký odevzdej. Ty jsi musel chodit
zadník a tady mě počkej. Vždycky by mě hnul, kdo to je pašák. Nesmíš a musíš a hlavně mi místo. Tomu hovnu do čuchem, pol. Pěkně si ti zpracuju, milý pejsku, aby si mě poslouchal na slovo. Že ti vodí ta fenka fakt smůla, jseš přivázanej ve šňůře a hotovo. Rock for People je jednodušší hlasování. Šance muziku je takový pro ty opravdu, kdo nám chtějí dát hlas. Protože si nás tam musíte najít. Jo, to je pěkný. Já jsem teď chtěla soutěžit v Magnézi Liteře, ale ještě mi nevolali, tak asi to nedopadne. A hlasovala jsi pro mě? Samozřejmě, hned. A všichni tvoje, celá tvoje rodina hlasovala? Pavel to? To se udělá dobře. No ale nepomohlo to. No. Jo, tak ještě marketingový okýnko. Já jsem dneska Heleně Máslový nesla knížku Božidara, tak tady jednu mám, kdyby někdo chtěl. Ale teda, já jsem jí to chtěla dát zadarmo, ale... Já nevím, a já vám ji klidně dám. No prostě mám tady jednu knížku, kdyby ji někdo chtěl, tak je to dokonce dotisk, takže už na obálce vzadu není chyba. Mě tam první ideálně chybělo jedno písmenko. Ale v nakladatelství, který mi říkali, nebo nějaká paní z nakladatelství mi říkala, že knížky, které mají na zadní obálce nějakou jako chybu nebo překlep, takže jsou to pak bestsellery většinou. Tak z Božidaru už se blížíme, tam už je podle mě nějakých 9 000 prodaných knížek od listopadu, což je super. Je pravda, že jsem si chtěla Veru, když vyšla Božidara, tak jsem si chtěla Veru odejmout z přátel.
na Facebooku, na Instagramu a všude, protože všude byla Božidara. My to máme jak nějakou terapeutickou skupinu, no. Tady, že teď řekneme, za co nás mají lidi pochválit. Ale proč se máme rádi, no. Proč se nemáme rádi. Ale pak jsem zjistila, že je to úplně jedno, že když si vím s přátel, že všichni stejně sdílí Božidaru, to mám hudová. Je to jedno, otevřeš ledničku. Přesně, jsem říkala jako... No. Tak jo, tak já vám, mám prvý poslední vstup, tak já vám řeknu to, jak jste nechtěli slyšet, ale já si myslím, že jste udělali chybu, protože je to fakt dobrý. A ještě pak vám dám přesah na závěr. A navíc to dokonce souvisí s tou písní, během který jsem byla čůrat, ale slyšela jsem ji, že o té mysli, vyhni se své mysli. No. Odkud to začít, aby to bylo jako... Aby vás to fakt jako chytlo. Že to nějak moc zeširoka k tomu přistupovat. No, já si myslím, že je to tak, že každá doba potřebuje nějaké svoje náboženství. Ne, já si k tomu dostanu. No a vlastně dlouho to bylo tak, že tím náboženstvím bylo vlastně náboženské jako klasické, jako víra u Boha. A pak se začala objevovat věda, že dokonce nějakou dobu to šlo ruku v ruce, třeba ještě Isaac Newton vlastně i věřil Boha a snažil se na toho Boha našroubovat vlastně to jeho pozorování ve světě a vyřknout nějaký zákony fyziky. No ale pak se to začalo postupně hroutit, že jak už třeba já nevím Darwin, tak ten tou svojí evoluční teorii, tak vlastně toho Boha ne, že popřel, ale on se ještě taky jako snažil říct, že evoluce vznikla díky tomu, že Bůh to tak chtěl a chvíli to jako koexistovalo. No ale pak víceméně od nějakého Reného Descartesa, kde se všichni učili ve škole, že ten jeho výrok myslím, tedy jsem. Tak on kromě toho, že byl filozof, tak pocházel ještě z doby, kdy jste mohli být dvě věci, že jste mohli být třeba filozof a zároveň a matematik třeba dneska. Dneska už to prostě jenom spisovatel a kecal na mese, a tak oni jako byli takový multioboroví, že toho znají spoustu. Ale to byl velký jako posun v myšlení, vlastně to, že jsme se od toho Boha začali přiklánit k racionalitě. A pak to odstartovalo, že i průmyslová revoluce na to navazovala. A my jsme se k té vědě upnuli. A já bych se nebála, že to je to jako nový náboženství naše. A teď, co já jakoby vnímám, mě baví pozorovat ty schémata, které jsou na pozadí. A baví mě se koukat na to, co ty věci, které se jeví v těch jednotlivostech jako rozdílný, co mají společného. A mně se právě líbí na tom, že tady ty jako vůdčí ideje, že často používají metody, kterýma si sami zajišťují ten pokrok k tomu, aby potvrdili sami sebe. Jo? Ty možná... Chápeš? No a ta věda používá racionalitu, vlastně používá tu naši mysl. Jo? Takže k tomu, aby věda mohla pokročit, je potřeba používat kritické myšlení, racionalitu, vědecké postupy, že on o tom je celá jako... Vědecká metoda je vlastně založená na tom, že děláte nějaký pokusy, když ty pokusy, máte hypotézy, ty ověříte pokusem, pokud to vyjde opakovaně, pak se z toho etabluje nějaká teorie. No a zároveň, ale my přejímáme tomu, co se smějete, nechápeš. Já blbě čumím, jo? Ne. Nerozuměla tomu, a ne, tak já to zrychlím. No a ještě na víc. No a zároveň ta věda neexistuje odděleně, ale událo se to, že my obyčejní lidé, kteří té vědě nerozumíme, jsme začali tu racionalitu používat jako nový náboženství. A projevuje se to třeba v těch věcech, že když děláme, když jsou na internetu nějaký diskuze, tak už si nemůžete jen tak něco říct. Prostě po vás chtějí, abyste to doložili studií nějakou, jo? Nebo tak to se stalo takový zprofanovaný, jakože američtí vědci říkali, ale vlastně, když řekneme, že to říkal vědec, tak bereme, že je to jako pravda vlastně. A předtím to bylo, Bůh říkal a bralo se to jako pravda.
Ale ono to tak není a je fakt zajímavý, že často jakoby to poznání je blokovaný samotnýma těma lidma, jo? Protože my v tom rauši víry ve vědu a v racionalitu, tak zapomínáme, že i ty vědci jsou lidi s obyčejnýma vlastnostma, jako je prostě hřevnivost, ješitnost, přesně, nedostatek sebekritiky, jo? Ty vědci mezi sebou vedou různý půtky a já jsem právě dneska jsem psala příspěvek o Nilsi Bohrovi, což byl velký fyzik. Byla to jako, kromě toho, že měl velké myšlenky, tak byl i jako osobnost v tom vědeckém světě a všichni ho respektovali. No a stalo se to, že když už jste byli na Honzovi Rákovi, tak on tady říkal něco o kvantové fyzice. A ta kvantová fyzika to není jako, jak to říct, není jako věc, která by se vynalezla a je to, a teď teda všichni k tomu přistupují, ale má různé interpretace. No a právě jednou z těch prvních interpretací byla takzvaná koranská interpretace, kterou právě vymyslel, nebo byl spoluautorem, ten Niels Bohr. Ale ukázalo se, že má nějaký díry. A teď ti mladí vědci, jako Niels Bohr už byl docela starý, prostě na hraně nějaký senility, to začali napadat. No ale tím, že on byl takový ješita a snažil se to prosadit, tak i když už existovala alternativní teorie, tak on jí smetl ze stolu. A vtipný bylo, že on byl teda fyzik a jemu přispěchal na pomoc, aby tu koranskou interpretaci podpořil slavný matematik té doby von Neumann. A toho možná znáte, možná poví. Petr se směje, ten to ví. Měl si ho vyzkoušet. Byl to autor teorie her, což je prostě slavný koncept. My se třeba s Petrem po večeři bavíme, já nevím, co dělají jiné páry, ale třeba máme různé takové luštěnky. A po večeři si počítáme spolu a zkušíme. No, a to je, že já jsem třeba jako trošku jsem studovala, čuchla jsem ke statistice a vlastně do dneška mě to baví. Co jsme to ještě nedáme, něco z nějaký hry, tak jsem říkala, jaká je pravděpodobnost a to mi tam strašně jako vrtalo hlavou jako to házení kostek, takže jsme si tam doma rozkreslovali plánky, načiž Petr řekl asi po 11:30, řekl počkej a donesl Excel. Já jsem se na to snažila přijít elegantní metodou, tak Petr na to šel hrubou silou, prostě přes Excel a na programování všech možností. Tak teď my máme takovýhle závodné večer, že se někdo chtěl přidat. Ale to možná, proč my nemáme žádný kamarády? Já jsem právě s tím vzpomněla, jak jsem psala, já si nechci přespat a nějak jsem byla nastydla. Vy chcete bojrande třeba? Takže jsem zrovna nastydla. No. No, takže takhle. Takže zpátky k tomu von Neumannovi. A ten přispěchal Bohrovi na pomoc s matematickým důkazem té jeho teorie. No ale stalo se to, že on byl taky v tom upojení, tou magií, tím Bohrem. Tak ten matematický důkaz udělal špatně. A ta chyba byla poměrně školácká. Ale protože to řekl ten von Neumann, tak se to dostalo do spousty učebnic. A trvalo fakt jako dlouho, než někdo vystoupil. A ten někdo byla teda žena, což je zajímavý. Grete Hermann, mladá německá matematička, která řekla, já si myslím, že to je blbě. No to víš, že jo. A smetli to ze stolu. A to bylo někdy ve 30. letech minulého století. A až v roce 1966 se přišlo na to, že ten von Neumann fakt udělal jako zásadní chybu. A najednou to bylo celý zřejmé, že vlastně ta koranská interpretace popadala a mohlo se to poznání posunout. Jo. Ale víceméně jako celá generace fyziků dostala učebnici, učila se z toho, a nepochybovala o tom. A teď teda přijde to moudříčko jako na závěr. Jestli jste to do teďka nepochopili, tak tě poslouchy. Protože já si myslím, že tady to je docela běžný.
běžná jako funkce našeho mozku, to, že se ten svět kolem nás zjednodušuje. Jo? Protože kdybychom měli všechno znovu a znovu analyzovat, nepalkej, dobře to dopadne, tak bychom se z toho zbláznili, jo? To bychom prostě ani nevstali z postele, nedošli do práce, protože znovu bychom museli přemýšlet, jak se zapíná kohoutek, jak se čistí zuby, jak se obout boty. Takže spoustu věcí jedeme na nějaký automatizmy. A v rámci těch automatismů máme tendenci upínat se k autoritám. Je to vlastně přirozený, je to snadný a zjednodušuje nám to život. Ale co já si myslím, že je dobrý, jako nebojovat tady proti tomu. Jo? Jsou takový, já mám třeba pivku na Petra Ludviga, který je takový můj guilty pleasure, já ho sice na sítích nesleduju, ale čas od času se tam jdu podívat, co jsem blbost se napsal. A teď se furt ohání kritickým myšlením, ale já myslím, že on je úplně exemplární, není tady dneska. Ne, ale nahrává se to. Zdravíme Petra, tak aspoň se to dozví, no. Nedá se nic dělat prostě. Někdo mu to musel říct. No ale že on je exemplární příklad toho, že vlastně on přednáší kritické myšlení, ale sám na sebe ho nepoužívá. A já si myslím, že je naopak jako dobrý vědět, že naše mozky přirozeně tíhnou k tomu myslet nekriticky, ale že je lepší se naučit s tady tím žít a k tomu světu přistupovat otevřeně. Jo? Brát to tak jako, já vždycky říkám, že věřím všemu a... Počkej, jak to říkám? Petře, jak to říkám? Ale jsi připravená podle mě to přehodnotit, že? Všemu no, věřím, všemu věřím. Asi tak bych to nějak... teď to uteklo, ta pointa, je to pryč, ale... No, ale jako být prostě připraven to zamít, jakoby nebýt zavřený na tom stupu, že říct si tak, a teď to tady musím prohnat kritickým myšlením, prostě si říct jako, tak tady je nějaký ezoteriánský blábol, tak si to poslechnu, jako poslechnout si to můžu, a pak si to nějak přichroupat, ale s tím, že vím, že ten můj mozek prostě to nějakým způsobem vyhodnocuje. A mě to naopak jako vede právě k velkému respektu, k tomu, že když někdo něco říká, je to jako víc o tom poslouchání a méně o tom mluvení, méně o prosazování sebe a o připouštění toho, že mnoho variant je možný. No, takže nevěřit automaticky mužům v bílých pláštích, anebo jim věřit, ale... No, to je, já jsem to chtěla tak hezky vypointovat, jak se mi to nepovedlo. Tak to měl být ten závěrečný vstup. No nevím, než jsem taková jako z toho zklamaná, tak... To nevadí, tak třeba jste to nějak jako pochytili líp, než jsem to řekla. Dnes to mě... Já jsem to krásně pochopila, jo. Já jsem to pochopila tak. Veru, chceš říct, jak já jsem to pochopila? No tak mi to řekni. Třeba ti tam dojde ten vstup konečný. A já jsem to pochopila tak, že mám být otevřená všemu, ale nechávat si svůj úsudek. No, třeba. takže blbě. Já jsem to říkala, jsem blbě. Ale jako jo vlastně, no, ale že jenom fakt myslet na to, že ta mysl nebo ta racionalita je tím novodobým náboženstvím a že někdy může bránit sama sobě vlastně v tom, aby se posunula. Jo? Tak jak se to stalo právě tomu náboženství, že najednou začalo být zjevný, že ty jeho metody na vysvětlování světa nestačí na tu komplexitu reality okolo nás. A to samé se teď vlastně děje ve vědě. Já nevím, jestli tady o tom třeba nemluvil zrovna ten Honza Rad, že já si myslím, že on by tady tomu byl jako nakloněný, tý myšlence. Jo? Že vlastně v té kvantové fyzice se ukazuje, že ta výroková logika třeba, nebo způsob prostě těch vědeckých metod, najednou nepasuje na to, na tu pozorovanou realitu. A teď co s tím? Jo, a teď vlastně ta věda má jako tu vlastní překážku, kterou si klade pod nohy a nemůže se posunout dál. Tak třeba ten další posun bude prostě přes něco úplně jinýho, nějakou jinou jako úroveň vědomí a mně se to hrozně líbí. Třeba to za nás vymysleli ty kyborkové. To by se mi taky líbilo. Teď to takovou knížku. Už půjdeme. Musím taky ráno brzo vstávat. O Novacen, to si přečte, jmenuje se to Novacen a napsal to James Lovelock.
Napsal to v roce 2019, kdy mu bylo přesně 100 let. On už teda mezi tím umřel, bohužel, takže to byla jeho poslední knížka. Ale on tam právě píše o tom, jak my jsme jenom evoluční předstupeň těch kyborků, který to tady za nás převezmou, a oni by jako bez nás nemohli vzniknout, ale vlastně to tady za nás můžou dát do pořádku, což se mi líbilo. Tak třeba jsme tady jako, jo, že jsme jenom takový ty, jak my si myslíme, že náš předstupeň byly opice a předstupeň toho byly jakým nějaký, nevím, vachoveverky, co to takhle poznalo, takže my jsme evoluční předstupeň těch kyborků, který budou používat třeba něco jiného, než ten mozek, který je vlastně dost omezený. Tak jako nemá to žádnou tečku, taková bezpointovka, plný kapsy. Já nějak furt jako cítím, že není konec. Máte nějakou závěrečnou? No to já jsem chtěla jako dát třeba dvě, jako že, a pak závěrečnou. Kdybychom byli v té Cimrmanové hře, tak už nasazuju vítr z hor. Už jsem dávno na Helichově. Ha, zkuš se zeptat, jestli se někdo nechce na něco zeptat. Třeba by ti to pomohlo, jako vrát se tomu tématu, myslím. Já myslím, že mě už nic jako nepomůže. Já jsem to úplně, jsem to jako rozmazala a přitom v té hlavě, to je vždycky nejhorší, jo. Já to v té hlavě mám a teď to začnu říkat a ono to mizí. Já se to jako snažím chytat. Já jsem dokonce jednou přišla na to, jak funguje tenhle svět a bylo to... Takhle bych skončila, jo. Se mi to ještě nějak jako zdálo, nebo já nevím, prostě bylo to v takovém tom stavu, kdy se vzbudíte a máte to taky třeba takovou jako třeba 10-15 minut po probuzení, že máte pocit, že ta hlava fakt jako jede, je čistá a na něco napojená. A teď to víte. Teď já říkám, Petře, já už vím, jak to je. A teď jsem to začala vysvětlovat s těma sinusoidama prostě a že ty sinusoidy jsou jenom jako tím, že jsme... No ale to je jako krásný, že jsme prostě ty termodynamické bytosti, tak jsme zachycení v té časové smyčce a musíme se tím časem prokousávat postupně a proto si to vlnění my kreslíme jako ty sinusoidy, ale ve skutečnosti je to kruh. A teď to bylo jako zjemný a jasný. Já jsem říkala, a to vysvětluje úplně všechno. Já jsem to začala popisovat. A Petr, no, já nevím, jestli jsem to pochopil. Já jsem z toho byla tak smutná, tak teď se cítím podobně, no. Hele, počkuji, já to mám s Honzou Rakem, jak si tady hodně kolikrát zmiňovala, já nikdy nevím, o čem mluví. Takže jsi na stejný jako úrovni jako on. Víš, já taky nevím úplně. Spolu mohli popovídat. Jo, s Honzou jo. Mně přišlo, že jsi řekla spoustu krásných věcí. My jsme se dozvěděli, jak funguje kytara. My s Pavlem jsme se hlavně dozvěděli, jak funguje kytara. Což je jako super, protože je to. A hlavně já ti moc děkuju, že jsi to tady takhle... Odstáhla. Právě, odmakala. Možná, kdyby si mluvila o těch jako... Věci, co ti nebaví, o nich už mluvit, tak by to bylo jednodušší. No, oni by tleskali a to, no, ale tak takhle budou chytřejší třeba. Ježíš, děkuji, že to říkáte. Já totiž přemýšlím nad tím, že bych třeba jednou, až mě to přestane bavit, že bych přestala psát jako ty knihy a že bych si třeba založila nějaký takový Geronto YouTube kanál. To jsme to chytli ještě dobře. Se zaměřením na nerdy, že to byla taková jako nika. A už bych byla jenom rentierka, vydělávala bych
velký peníze na těch knihách, co už jsou napsaný, ale dělala bych si něco, co mě baví. Mě teda jako baví psát i ty knížky, ale třeba se to někdy jako vyčerpá, tak už si dělám takový záložní plány do budoucna. Tak kdyby vás to zaujalo, tak já to dám pod videjko dám. Odkaz na videjko. Odkaz tam nejde. Tak já moc děkuji, že jste to vydrželi. Já vím, že jste přišli na úplně něco jiného, tak doufám, že nejste zklamaný, ale mě je to vlastně jedno, já mám jako radost. Ale co jsi udělala s Helenou? Já už to začínám rozumět. Jakože mi ve středu náhodou zavoláš, nebo napíšeš, můžeš vylézt. Že na mě myslíš a pak Helenka nepřijde a ty se tady objevíš. Náhoda. A jsi ráda, že to někomu můžeš říct. Začínám tomu rozumět. Přátelé, Veronika Hurdová! Do pohody přenést se z té pohody na chvíli.
Sedla a mluvila, že... Se na to připravovala celý život. Je to krásné, že děkuju moc. Jsem ti chtěla jenom ještě takhle všem před váma říct. Teda všem. Chtěla jsem to tobě říct před všema. By to jako nezapadlo. Že... Takže tak. Byste si někdo chtěl odníst něco z tohohle večírku hmotného? Kromě jedný boží dary, o který řekla bych, že tady bude teď trošku bitka, který mám na lístáleňaček s pomínkovými předměty. A ráda bych vás taky pozvala na náš YouTube kanál a Facebookový kanál a vůbec všechny možné různé kanály, na kterých nás můžete naleznout. Jmenujeme se Maria Tršerová. Pořád si to, ty stačí si jen svou podstatu plně.
které byly součástí tohoto večera. Začala bych tím, že bych vás pozvala, abyste se tak rozhlédli kolem sebe doleva, doprava, nahoru, dolů, úplně nevím. Ale tak se rozhlídli a zkontaktovali se třeba očima s někým, s kým jste třeba nepřišli, jo? Abyste se jako, ano, objali, políbili, ano, tamhle nahoře je to krásné. To jsou všechno příklad samozřejmě, pánové to mají trošku svoji výhodě vlastně. Kdybyste se chtěli obývat s nějakými pány, tak jeden stojí tamhle, sedí, jeden stojí tamhle, Mára za kameru, tamhle nahoře je Jirka, tady je Krysák, Pavel ne. Vytvořili tenhle krásný večer, tak já vám děkuju a tleskám za to, že jste tady s námi takhle pilí. Naši děvětná bytost, ten, co tam stojí za červeným čudlíkem, ono je z něj vidět jenom červená modrá tečka, ale tam za tou červenou modrou tečkou je mistr zvuku a světel Lára. Děkuju. Děkuju kampě a že nám tady pak ještě běžte koupit nějaký svařáček nebo sušenčičky. Proto je ta paní, co tady obsluhuje tam tu kampu. Ona to tam vždycky strašně dlouho vyskládává. A volci skoro nic tam nikdy nekoupí, ale to pak zase všechno naskládává. Už to si tam koupit nějaký sušenky. Jsou zdraví, jsou ty Zemanovi, to je dobré. Takže to jsou většinou. Další jedinečná bytost, už několikrát zmíněná. Spisovatelka, blogerka a teď už teda i skoro kvantová fyzička Veronika Hurnová. Yeah.
dnešního večera a tu, co nám tady zarecitovala své dvě básně, Ditu Hasmanovou. Thank you.
která dělá kapsabel, který vždycky mám sebe. Je tady dneska a ona udělala nádherně. Rituál. Poděkování Matce Zemi a na základě toho vznikla tohle píseň. Kdybyste někdo chtěl mít takovou kapsabel od Jeničky, která dělá nádherný ženský kruhy, tak je tam potom venku. Když svítí souhvězdí, že